Tramvajová trať do Olmoucké místní části Pavlovičky je po letech provozu ve špatném technickém stavu. Ukázala to zpráva, kterou se minulý týden zabývala Rada města. Dle aktuálních odhadů pracovníků dopravního podniku ta trať má životnost zhruba pět let. Pokud do té doby nedojde k zásadnějšímu zásahu, mohlo by se stát, že ze strany Drážního úřadu bude z důvodu bezpečnosti a technického stavu uzavřena. Samozřejmě uh, vzhledem k tomu špatnému technickému stavu, který ale ještě není úplně havarijní, uh, jakákoliv. Výraznější klimatická změna může způsobit takové poškození některých částí toho kolejového svršku, že by se musela trať i dočasně uzavírat. Zatím ale počítáme s tím, že jdeme cestou té budoucí rekonstrukce, nikoli v uzavření ve smyslu zrušení tramvajové trati. Prvním krokem k modernizaci má být studie modernizace, kterou si město nechává zpracovat. Ve hře jsou momentálně dvě varianty. Ty se liší cenou, možnostmi financování i rozsahem prací. Za dopravní podnik preferujeme variantu, kdyby došlo k kompletní modernizaci trati, která je v tuto chvíli vyčíslena na zhruba 274 milionů korun. Pokud by se tato modernizace provedla, tak by to trať bez větších zásahů měla vydržet dalších zhruba 30 let. Pokud by se dělala ta varianta nějakých částečných postupných rekonstrukcí, tak ta cena je téměř 200 milionů korun, ale ta životnost by byla asi jenom 15 let. Do konce roku bychom měli vědět, jakou cestou se vydat a co je v aktuálních finančních možnostech městského rozpočtu. Až se bude na trati vedoucí po frekventovaných ulicích pracovat, cestující zřejmě budou muset počítat s výlukou. Pro dopravní podnik by to v tu chvíli znamenalo pravděpodobně zřízení úvratě v úrovni autobusového nádraží, kam by tramvaj dál zajížděla, protože i tato část té tramvajové trati je hodně využívaná. Nadále by ten, ta další část té trati by byla obsluhovaná v tu dobu autobusy. Kdyby samotná rekonstrukce měla začít, ale zatím není jasné. Pokud se však město bude chtít ucházet o evropskou dotaci, potřebuje ideálně modernizaci projekčně připravit a provést do konce roku 2028. Josef Čermák, Televize Morava.